místopředsedo, co říkáte na návrh premiéra Petra Nečase na zvýšení spodní sazby DPH o 16% až 17%? To je bohužel zase plošné opatření, které padá stejně na všechny, to znamená bohaté i chudé, takže ve svých důsledcích je nespravedlivé vůči těm nejchudším, protože jestliže takhle zvýšíte tím vlastně ceny potravin a základních léků, tak ti nejbohatší to nepocítí, protože pro ně je to marginálie, zatímco ti příjmově slabší, pro ty je to naprosto zásadní zpráva. Takže takovýto plošný způsob získávání prostředků z lidí je ten, který je sociálně nejtvrdší a nejnespravedlivější. Že to, co a v kombinaci s těmi škrty, které vlastně vláda dělá, s těmi plošnými škrty, je to vlastně další plošné opatření, které nakonec ve svých důsledcích prohloubí ty problémy těch sociálně slabších.